Tak přátelé, Marechal s námi, vyrážíme na výlet s Citroenem. Máme tam 95, a protože jedeme z kopce, tak tam určitě něco dobijem. A Nikolka si vzal sebou pifíka a jedeme na výlet do Janovic, do Spůle, do Kovošrotu vezeme starý baterky. Takže držte nám palce, zpátky to je pořádnej krpál, dolů budeme rekuperovat. A zpátky to je pořádnej krpál. Hej, Nikolko. Jedeme na výlet s pifíkem? Jedeme. Jedeme se projet, tady. Jedeme se projet, ano, ano. Se pojedeme. Vezeme starý baterky. A zpátky bychom měli naložit akvárium. Tak uvidíme, jestli se budou rybičky koupat nebo ne. Hej.